Holčičky, kluci, ahoj! Dneska si zopakujeme druhy vět a přidáme si nový druh věty přací. O větách toho víme spoustu, už se ani neptám, každý z vás určitě už ví, že na začátku věty vždycky musí přijít velké písmeno. Za větou vždycky musím napsat nějaké znaménko. Tečku, vykřičník nebo otazník. Druhy vět dělíme podle toho, co se ve větě říká, o čem věta je. Rozdělujeme na druhy, na věty oznamovací, věty oznamují, věty tázací, ptáme se, věty rozkazovací. Rozkazujeme, přikazujeme, zakazujeme. A dneska se seznámíme s větami přacími. Věty přací vyjadřují nějaké přání. Něco si přejeme. Věty přací se poznají podle toho, že většina z nich začíná na slova kéž, nechť, ať, kdyby. Tak když se zamyslím, tak třeba, já myslím, že každý z nás má spoustu přání. No ale když bych to vzala, ať už jsou konečně prázdniny, to je věta přací. Ještě jsme si neřekli, že za větami přacími většinou bývá tečka. Ale někdy, když je přání důrazné, tak za větou přací napíšeme vykřičník. Ať už jsou prázdniny, ať už jsou konečně Vánoce, kéž bych dostal nové kolo, kdyby mi tak naši koupili pejska. Vidíte, spousta přání. Jak jsme si už předtím říkali, píšeme za větou přací tečku. Když je přání důrazné, napíšu vykřičník. Věty přací začínají, jak jsme si předtím říkali, na kéž, nechť, ať, kdyby. Slovo nechť je takové zvláštní. Dneska se už moc nepoužívá, ale dříve je lidi používali docela běžně. Třeba ve větě nechť se to nikdy nestane. Důrazné přání. Nechceme, aby se stalo něco ošklivého. Musíme si ale dát pozor. Třeba větou chtěla bych nové kolo. Taky vlastně vyjadřuji nějaká přání, ale to není věta přací. Musí tam být to, kdybych tak dostala, nebo kéž bych dostala nové kolo. Přála bych si pejska. Tak, to je oznámení, oznamuj. Ale kéž bych dostala pejska, kdybych tak měla pejska, ať mi naši koupí pejska. To jsou věty přací. Věty přací si zopakujeme i podle naší učebnice. V naší učebnici najdeme na straně 28 věty přací. Ve žlutém rámečku si zopakuj o větě přací, jaký poznáš. Ve cvičení 1 na straně 28 a ve všech cvičeních na straně 29 si věty přací procvič. Ahoj!